Nedávno jsem natáčela se Stáňou Stiborovou rozhovor a Stáňa je zakladatelkou podnikání z pláže. Natáčeli jsme rozhovor, který byl nejenom o vztazích a intimitě, ale byl i o podnikání online i offline. A vy jste mi posílali k tomu tématu řadu otázek. A ne na všechny otázky jsme stihli odpovědět. A já jsem si říkala, že to jsou tak hezké otázky, že chci odpovědět někdy v budoucnu. A tak teďka je čas právě na jednu z nich, kterou jsem si tady zaznamenala. Ta otázka je, co je obsahem tvých kurzů na téma hojnosti a jsou i jiné cesty než tvrdá, poctivá práce a dřina, jak se finančně mít dobře? Ta otázka ještě trošku pokračuje. V mé rodině je kód, že pokud člověk nebude dřít den co den, od rána do noci, že si hojnost nezaslouží. Možná ji pak odmítáme podvědomně a proto se nikdy nedostaví. A naopak si třeba i vybíráme partnery, kteří nás zadluží nebo něco podobného. Lze to vnitřním nastavením sama sebe nějak ovlivnit? Tak já moc děkuju za tuhle otázku a trošku se usmívám, protože ta moje odpověď bude kombinace obojího. A jednak teda začnu tím, co je obsahem tvých kurzů na téma hojnosti. Já mám několik seminářů, které se týkají toho tématu, jak si vlastně v životě zhmotnit to, po čem toužíme, co nás baví, co nám dává smysl, ať už je to rituál splněných přání, nebo v Thajsku jsme dělávali kurz hojnost. A teď zanedlouho, během několika dní, se už dozvíte i o dalším novém online kurzu, který se jmenuje Jak žít své sny, kde vás budu právě provádět k tomu, jak si splnit ve svém životě to, po čem toužíme. A je to téma, které já miluju, které mě vždycky moc zajímalo. A vlastně, když se ohlížím nebo dívám na ten svůj život, tak opravdu vidím, že se mi v životě splnily moje klíčové přání. A že to, co žiju aktuálně, je výsledkem toho, co jsem si přála dříve. Jo? Včetně toho, že teď vám natáčím tohle vysílání z Mallorky. A já jsem si uvědomila, když jsme sem v říjnu letěli, já jsem si říkala, tyjo, já jsem si to jako na jaře vlastně přála. Já jsem si říkala, jestli se nám znovu ještě zavřou semináře a jestli se nám znovu zavřou školy, tak odletíme. Odletíme někam k moři. A tehdy jsem tím myslela, že odletíme do Thajska, což nešlo, ale jsme u moře a já jsem si říkala, no, teď já jsem si to vlastně přála. Já jsem si i přála mít víc času s rodinou, přestože je to i výzva mít ty dva malý kluky pořád u sebe. Teďka jsou někde s mým mužem, takže vám můžu natáčet, ale jinak jsme hodně v kontaktu a přála jsem si, abychom byli víc u moře. Já miluju moře a miluju Čechy a jediný, co mě v Čechách chybí, je moře. Já si vždycky říkám, kdyby tady v Praze na Vinohradech, kde bydlíme, jsme měli ještě tak jako moře na dohled anebo i 20 minut jízdy, to bych dala. Jo. Takže i tady si vlastně plním svůj sen a tím chci ale říct, že to, co se nám v životě děje, je výsledek našich vědomých nebo nevědomých přání. No a to kouzlo toho, abychom žili to, co si přejeme, je, že jsme vědomější kolem toho, na co myslíme a co cítíme. Protože přání nejsou jenom výsledek toho, co si vymyslíme, co si zapíšeme, co si dáme na vision board, ale hlavně a především je to výsledek toho, co cítíme, co prožíváme. Jo? A tam potřebujeme se zaměřit úplně nejvíc. To vytváření vize, sepisování cílů, dávání cílů do obrazu, to je jenom most k tomu, abychom dokázali otevřít v sobě nějaké nové prožívání. No a většinou to, po čem toužíme, jsou věci, které nemáme. A my si vlastně potřebujeme vytvořit v sobě prožitkovou realitu, která obsahuje to, co nemáme. Jak se říká, když se máš naučit plavat, tak se musíš narodit na poušti. A v podstatě i v tomhle ohledu toužíme po věcech, které nám chyběly, které jsme třeba ani nikdy nezažili. A k tomu, aby se nám staly, tak si v sobě potřebujeme napřed vytvořit ten prožitek, ten pocit toho, jaké to je tu danou věc žít. Takže vlastně v tom váku vytvořit něco, co si přejeme, i když to zatím ještě nemáme. Jo? A já půjdu
tady trošku dál v té otázce. V mé rodině je kód, že pokud člověk nebude dřít den co den, od rána do noci, že si hojnost nezaslouží. A to jsou většinou ty věci, které nás drží zpátky, kdy je třeba právě hojnost spojovaná s něčím špatným, jo? Ať už je to dřina, nebo že jo, říkalo se, že já nevím, kdo má peníze, že si je nakradl. A jakože to máme v Čechách hodně ukotvený, takový přesvědčení. Takže pro někoho ta hmotná, to materiální zabezpečení, ta finanční hojnost je například spojovaná se špatnými vlastnostmi. A takže tam může být na povrchu touha to dosáhnout, ale pokud je to vnitřně zabarveno v tom prožitku něčím tíživým, něčím špatným, nějakým stínem, tak to jsou právě vnitřní přesvědčení, která nám potom brání, abychom prožili to, po čem toužíme. A proto my musíme jít mnohem, mnohem hlouběji. Proto i ten můj online kurz, jak žít své sny, začíná právě u vnitřních přesvědčení. To je první lekce, první kapitola, kterou potřebujeme projít na prvním místě, abychom si vůbec zvědomili, co to je, co cítíme kolem našich snů. A tam jsou často obavy. Obava mít víc peněz, obava mít partnera, po kterém toužím, obava odcestovat a žít v jiné zemi například. Zkrátka, máme strachy, které jsou spojené s naší výchovou, s našimi předchozími zkušenostmi a ty jsou silně emočně zabarvené a ovlivňují naše prožívání. A vlastně na téhle úrovni potřebujeme pracovat na prvním místě. K tomu, abychom jednak sebrali takový ten negativní emoční náboj tomu a současně, abychom se dokázali posunout dál, abychom vytvořili prostor pro nový emoční náboj. Já jsem chtěla navázat ještě na jednu věc, která je v té otázce ukotvená a jsou i jiné cesty než tvrdá, poctivá práce a dřina, jak se finančně mít dobře. A ta odpověď je ano i ne. Já si totiž myslím, že jako samozřejmě mindset je klíčový. Je to důležitý předpoklad k tomu, abychom ve svém životě manifestovali to, po čem toužíme. A současně si nejsem jistá, kolik z těch lidí, kteří dělají práci, kterou milují a žijí ve finanční hmotnosti a milují svůj životní styl a svůj život, nejsem si jistá, jestli někdo z nich, jestli jim to jako spadlo do klína. Já si totiž myslím, že většina zkrátka si musela ten svůj život snů jako odpracovat. A dalo by se tomu možná říkat i dřina, jo? To, že se znovu a znovu soustředíme na to, čeho chceme dosáhnout, to, že tomu věnujeme veškerou svoji pozornost, to, že jako většina podnikatelů, kteří milují svou práci, tak podnikají ve dne v noci. Já za sebe, když budu mluvit o sobě, já třeba jdu na masáž a během té masáže přemýšlím nad tím, jak udělám něco nebo tamto. A nevnímám to ale jako nějakou újmu, že myslím na práci, když mám relaxovat. Já jsem ráda. Já jsem ráda, že jsem ve svém kreativním flow a mě to nesmírně baví. To je právě spojený s tím, že tu práci, kterou dělám, miluju. Jo? Že to neberu jako starost, která se mi honí hlavou, ale něco, co mě nesmírně baví tvořit a podporovat. Ale opravdu můžu říct, že tomu, co dělám v té pracovní oblasti, patří jako obrovská část mých dnů a nocí, že to je vetkáno do mého života. A současně bych řekla, že za sebou mám i roky, kdy by se ta práce dala nazvat i dřinou, kdy jsem kolem toho mého podnikání dělala všechno od A do Z. Jo? Teprve v roce 2011, což bylo téměř 10 let po té, co jsem začala vést první semináře, tak teprve po těch 9 let potom jsem předala odpovědi na přihlášky někomu jinému. A muselo se to stát tak, protože já jsem dělala všechno. Já jsem dělala, že jo, komunikaci s lidma, kteří se nám hlásili na kurzy, dělala jsem si tabulky, kdo přijede, dělala jsem si finanční evidenci, prostě všechno do puntíku jsem zařizovala já. No a v tom roce 2011 my jsme byli ve Španělsku, byli jsme na iniciaci stupy, což je taková buddhistická, nebo to nebyla iniciace stupy, to byl takový buddhistický rituál, který probíhal u stupy.
No a já, jak jsem pracovitý člověk, tak já jsem počítač nosila všude sebou. Takže já i u té stupy jsem prostě sebou měla počítač, nechala jsem si ho v autě, v mým oblíbeném baťušku, který jsem měla moc ráda. No a možná už tušíte, co se stalo. Během toho, co probíhal ten obřad buddhistický, což trvalo mnoho hodin, tak nám vykradli auto. Takže zmizel baťušek, můj oblíbený. Už nikdy jsem ho neviděla. A v tom batušku zmizely další věci, včetně mého počítače. Takže já jsem najednou takhle nebyla schopná už dělat registrace, odpovídat účastníkům, kteří se hlásili na naše semináře. No a to pro mě byl teda zlomový bod, když jsem si říkala, aha, tak já to nemůžu dělat. Ještě jsem několik dní ve Španělsku, kdo to může dělat místo mě. A to byl vlastně ten moment, kdy jsem delegovala přihlášky. A od té doby už jsem je nikdy nedělala. Ale musela mi takhle pomoct tahle jako šťastná, nešťastná náhoda. A určitě bych řekla, že dneska žiju v mnohem větší lehkosti a že co se týká mý pracovní aktivity, tak se výrazně zredukovaly ty úkony, které nejsou úplně moje flow, jako je třeba, já nevím, finanční evidence a další a další. A mám několik spolupracovníků, kteří vlastně podporují to naše podnikání. A za to jsem moc, moc vděčná. Určitě bych nebyla schopná tohle mít na začátku, protože jsem zkrátka neměla finance, abych zaplatila několik dalších lidí, nebo i třeba jenom jednoho jediného člověka, aby dělal některou z těch prací, které jsem zastávala já sama. Takže si myslím, že ale i pro další, kteří dneska žijou v takové radosti, hojnosti, lehkosti, co se týká jejich vlastního podnikání. Takže i tam na začátku si prošly zkrátka roky té poctivé práce a dřiny. A určitě to nevnímám jako nějakou újmu. Vnímám to, že je to zkušenost, která tříbí náš charakter, která nás učí disciplíně. To jsou všechno velmi, velmi důležité kvality. A já si myslím, že řada dalších podnikatelů by mi dali za pravdu, přestože už dneska mají třeba ten, jak je jeden Tim Ferriss známý tím svým 4-hour work week, jakože pracuju jenom 4 hodiny za týden, jo? Ale ani on nebyl na začátku v podobné pozici. Takže to bych chtěla říct ještě k té dřině. A ta otázka končí tím, lze to vnitřním nastavením sama sebe nějak ovlivnit. Jo? A ta změna vlastně toho našeho vnitřního nastavení, to, co máme podvědomě uloženo. A ano, určitě tušíte, že ano, že to jde. A že vlastně ta cesta, kterou já doporučuji, že stopujeme, co si vlastně myslíme a co cítíme, protože my si toho často nejsme vůbec vědomí. Takže ta práce s tím vnitřním přesvědčením je o zvědomování toho, co vlastně cítím v té které oblasti mého života, kterou chci změnit, kde chci něco nového rozvinout. Ať už je to podnikání, finance, partner, další oblast seberealizace a tak dále. Že jsme vědomější kolem toho, co jsme v podstatě jakoby zdědili od svých rodičů, ze své rodiny, co jsme převzali z naší kultury, z naší společnosti a pak to transformujeme. A to je ten první krok. A samozřejmě těch kroků je celá řada. A co je nesmírně důležité, zjistit na prvním místě, na čem mě skutečně záleží, protože někdy si přejeme jakoby na povrchu, přejeme si něco, co si pro nás možná přáli naši rodiče, nebo o čem si naše společnost myslí, že to stojí za to, jako mít dobrou práci, mít titul, mít auto, mít dům, že jo, jak se prostě říká, taková ta klasika, jo. A samozřejmě mnoho lidí se už ocitlo v pozici, že tohle všechno měli a říkali si, tyjo, a kde je to štěstí, kde je ta radost? Možná tohle není pro mě. Takže zjistit, co je vlastně to naše přání z hloubky našeho srdce, to je alfa a omega všeho. Ale pochopitelně i pro nás je to cesta. Potřebujeme si někdy splnit něco, abychom zjistili, tyjo, to nebylo úplně ono. Jo, už jsem slyšela tolik příběhů o tom, jak si někdo přál partnera nebo partnerku. Udělali si seznam, kde byla spousta položek, jaký by on či ona měla být. A najednou on či ona přišli do jejich života. Ale štěstí nepřišlo, jo? A oni si říkali, co to je? Teď on je úplně přesně takový, jaký jsem si ho přála. Ale já s ním nejsem šťastná. Takže mě to nesmírně baví, všechny tyhle souvislosti toho, co si vlastně do života přitahujeme a co se nám děje. A
Pokud vás k tomu zajímá víc, tak sledujte můj profil, sledujte moje webové stránky denisapalečková.cz, sledujte můj YouTube kanál, protože už brzy, tak v horizontu týdne, se dozvíte víc o připravovaném programu Jak žít své sny. A do té doby, k čemu vás chci pozvat, abyste zůstali nejenom u toho, že jste se podívali a řekli jste si jo, to je zajímavý, ale třeba abyste se i zamysleli nad tím, co je pro vás to, po čem skutečně toužíte z hlouby svého srdce a jaké pocity a jaké myšlenkové vzorce jsou s tou oblastí pro vás spojené. Tohle video jste vítaní sdílet a mnohem víc zdrojů mnoha oblastem našeho života, nejenom vztahy a partnerství, ale právě i seberealizace a život snů je téma, které najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc krásně a ještě bych vás pozvala, pokud vám tohle, co říkám, rezonuje, pokud vám to připomnělo nějaké zkušenosti z vašeho života, tak se o ně podělte v komentářích. Krásný den!